No, koho pak to tady nepotkávám? Známá skupina mykologů světoznámých. Čau Fafo, čau. Nazdar. Michal Mikšík s potomkem, no čau, čau, tebe vidím poprvý a rád tě poznávám. Dáda Mikšík. Co pak? A ještě Johannes se tady máme, Honza Schneider, machr přes Rysce, čau, čau Honzo. Čau. A přes brouky hlavně, přesně tak. Tak ano, můžeš to zmáčknout. Ale to ti tam překáží, tak ještě řekni a jde pryč. Pánové, já jdu pryč. A Sýrovce vidím letos poprvý, je to ostuda. Ale máte krásnýho. Krásnýho Sýrovce tady máte. Takže jo, začíná nový video, vlastně je to pokračování z toho minulého. Zatím vydařené soboty, no a... Uvidíme, co bude dál. No, ty jsou krásný. Skoro vypadaly jak bronzáčci, viď? Tady máme krásný hřiby dubový. Já se na ně můžeme krásně podívat, jak jsou takový jednotně zbarvený. Někdy jsou trošku, můžou být i krásně hrbolatý a být tmavší, takže můžou připomínat bronzáky, ale přece jenom taková ta tmavě černá nebo černohnědá barva tam není, takže jsou to dubáci, být trochu tmavší. Mají krásně vyvinutou síťku, což je vidět tady na těch všech plodnicích, hlavně na té velký, která je tmavě hnědá na takovým světle hnědým podkladu a v mládí mají takový světlý až lehce krémový roudky, který pak u dospělých jsou samozřejmě trošku zelenožlutý nebo tady v těch odstínech. Koukám, že slimáci se jich pustili, ale ještě jsme zachránili. Dokážou virusy v takových krásných srostlicích. A je to opravdu teď houba, která pojede, protože je krásně namoknuto a teplo a to oni milujou. Dáro, co máš? Co, co tady máš? Je to dobrý? No krásná, krásná růžovka. Taky hele, to. Ona je tady, ještě, vidíš? Taky seberem. Ale tuhle ten lístek dej pryč. Tady, když to odkryješ, tak. Jo. Vidíš ji tam. Taky vidloubní dají. Kvindej. Vidíme, co krásná, ukaž takhle ji otoč. Ani není červivá, viď? Moc. Otočí takhle s nohou sem, spodkem. Takhle daví? Je, spodek má červivé, ale oni většinou mají. Hele, a daví tady další, dívej. Podívej za roh, půjdem. No a tady jo, je. Jo, tak krásná. Tady. No jo, tak to budete mít. To budete mít co? Nějakou smaženici dobrou, že? Jo. A to vypadá taky zdravě. Dobrý den, klobouk bude dobrý den. Bude, super. To pro, tady i spodek vypadá. Ale tady to je úplně krásná, je. Se. Má krásný ten prstínek. Jo, ne, já jsem no, tady, já, tomuhle se říká prstínek na té houbě. A u té růžovky, to jsou lupeny, David, tomu se říká to lupeny. Jsou lupeny. A tady ten prstínek u té růžovky je takovej podélně rýhovaný a podle toho se pozná, že to je růžovka. Tak. Kdyby to nebylo, tak by to mohla být jiná muchomurka, která je jedovatá, ale tahle ta je jedlá a výborná. Tak, tak. Vidíš, jak jsou pevný, jak držej? Můžeš po nich přejíždět a neulomněj se, víš. Tak a teď tady máme dva druhy rybů vlastně, které můžeme najít, jak hlavně takhle v listnatým lesu, lese můžeme najít i ryb smrkový, který ho tady máme a podíváme se na rozdíly mezi rybem dubovým. Tak je vidět, že ryb smrkový samozřejmě není vázaný striktně na smrky a další hličnany, ale má spoustu mikrorizních partnerů. V duby má rád, buky má rád, břízy má rád a jak vidíte, není problém ho najít klidně i v červnu. Tady krásně vidíme ten rozdíl mezi hřibem dubovým, teď abych to řekl správně, který je po levici z tohohle směru. Tak, tak. Po levici, že já ho mám napravo, ale jinak je nalevo. A ten má krásně světlej, má krásně hladký klobouk na rozdíl od toho hřibu dubového, který ho má takový zvrásněný a je, není úplně jednotně zbarvený, když to tady vidíme. U toho hřibu dubového, jak má ten jednotně zbarvený klobouk i třeň, což je tady krásně vidět, když to ten hřib smrkový má takový třeň bělavej a je takový jenom jemně nahnědle žíhaný. Ta síťka není tak výrazná, na rozdíl od toho hřibu dubového. Samozřejmě někdy může být, ale většinou není tak výrazná, ty oka jsou menší a zvláště takhle u těch mladších jedinců, exemplářů. Takže jak vidíte, tyhle ty hřiby si klidně vesele můžou růst vedle sebe, ty byly třeba, já nevím, 50 metrů od sebe, takže tady vidíme krásně ten rozdíl obou hřibů. Samozřejmě oba patří mezi pravý hřiby, jsou výborný. Nejlépe, když je usužíte, tak tady vynikne jich krásně, tady vůně.
pak samozřejmě nejlepší do bramboračky, teda aspoň za mě. Nezbývá než souhlasit. Konečně jsme zase našli fápu s Johannesem. Ty si mezi tím naplnili veškeré svoje nádrže. Ty jo. Vyšlo, ne? Co? To vyšlo, to vyšlo. To asi bude na jídlo, ne? To přijdu zítra na oběd, ale. No pánové. Pěkně vám to jde. Ježiš Michale, to bude fotečka. To bude fotečka. Jsou přímo atlasový, jak jsou oba dva každý jinak zbarvený, tyjo, to je pěkný. To je krásně vidět ta variabilita. Přesně. A mě u těch malých plodnic, ty jsou... Asi vyfotí tuhle houbu než tuhle. Jsou, bývají často až do červenohněda někdy. A dádo, nedaj mi tam ten list. Ale já chci. Ale David, to není pěkný. No Michal samozřejmě jako nálezce má právo odhalit jejich tajemství. A je krásně vidět, tak můžou být rozdílně zbarvený, když jsou mladý a už trošku starší a přitom rostly úplně u sebe. No to jo, no. A ta barva může být opravdu třeba úplně písková až po červenohnědou, takže je vidět opravdu, jak se ta houba krásně vyvíjí. Ono záleží taky hodně na tom, třeba když je přikrytý listím, tak se samozřejmě ten klobouk tak nevybarvuje, ale Petra nádherný dubáci, opravdu luxusní. Přepichový, no. Takže využiju právo první noci a tak. Prvního dne teda. Prvního dne dubákování, což oficiálně dneska nazývám tento den dubákový den, teda, protože to je fakt nádhera. To. Už je to hrozně dlouho, co jsem si takhle krásně nezahubařil. Já tež. Je to nádhera teda, konečně jsme se dočkali. No, další skupinka k nakousnutí. Ježiš, ty jsou krásný. Vůbec se na ně nemůžu vynadívat. No, tohle to je na tom to nejhezčí. Taky krásně. Zdravá houba. Tak, ještě tyhle dva. To je dvojička srostlá. Krásná. Jsou jak odlady. Jsou jak, ano, odlady. Ještě ta zasněžená krajina k ním. Tam chybí jenom ten sníh. Sáňky. Pokud hledáte dokonalost, tak se dobře podívejte na tuhle muchomurku růžovku. Neboli masáka. Michal si tady zrovna připravuje na fosení. A to je teda nádhera. Téměř. Prakticky dokonalý tvar klobouku, polokulovitej. Ze soustrů. Kdyby jsme to vyfotili a vyřízli a spojili dohromady, tak je z toho krásná kouba. To jo. No ty jo, tak to je bomba. Král, Superman. Král dubáků dneska. Máš tričko Supermana. Tohle je pašík, tak čtvrtkilovej, úplně dokonalej, nádherný dubák. To jo. Opravdu nádherný. Takovýho jsem si dneska přál. Takže po vzoru videí Jakuba Wagnera, co vždycky chce tu vysněnou rybu, tak dneska mám vysněnýho hřiba, protože ten je... Dádo, pojď sem, pojď se tady s ním zvětšnit. To jo, a ty se za něj možná i schováš, kamaráde. Podívej se. No ten je. Usanec, viď? Počkej, nešahy na ně, ještě ho budem fotit. No ten je. To je opravdu luxusní. Navíc, z toho bys ho vzal, tak to ani neuneseš pomalu, čověč. Super. Krásně zvoní. Ten bude zdravý, ale jak je takhle rychle vyrostlý a velký. Tady krásně u vody. To jo. Téměř vyrůstá z bažiny tady. No, tak samozřejmě takováhle houba, než skončí ve smaženici, tak se musí řádně zvětšnit. To je správný. Tenhle má určitě nějakých 15 cm už. To má rozhodně. Já nemám metr s sebou, ale nikdy ho nosím. Zatím letos nejhezčí. Vzhledem tomu, že letos, včera jsem našel první dubáky, tak... Natáčíme, jak se natáčíme. Natáčíme, jak se natáčíme, tak. Tohle vznikají videa, na který se budete koukat. Živě vidět.
Na facebookové skupině Máme rádi houby a přírodu. Odkaz najdete i v logu tohohle YouTube kanálu. Tak trochu mi to rve srdce, ale přeci jenom tohle tady nemůžu nechat, to prostě. Rozhodně a. Ne, pomalinku vychutnej si to, Michale, protože... A ten zvuk. Ten je úplně neuvěřitelný. To je prostě... Podívejte se, jak je krásný. Úplně dokonalej. Ani jeden slimák ho nenavštívil. Takhle, jak se rybáři fotí s těma velkýma kaprama, tak tohle je trofejní ryb. Sice deka má. Jo, krásný, na dubáka je úplně... Tak takovýhle praváci už prostě... Tak jdem ho do ruky, ukáž se taky s ním. No jasně. Teď je teprve vidět, jak je velký. Tak. Nepus ho. Těžký. No je těžký. Je krásný. No tak ale je to pašák, viď? Tak jo, pro dnešní vlastně dvou video to bude všechno ze soboty. Já jsem toho našel asi nejmí, protože jsem nejvíc natáčel. Fáfa má sice menší koš, ale má to krásně zase naharanžovaný, je to bomba. Tady jsou ještě poslední, co jsme našli tady kousek od auta. Tak jo, dejte jí dneska like, hrozně moc to pomáhá. A my se na vás budeme teď těšit. Jasně. Někdy v dalším videu, jo. Další video, jedno z dalších, bude ta recept na bílou houbovou polivku, jak jsem ho slíbil už v minulých videích, už je dobrá směs zub, takže myslím, že by to šlo. Jo, jinak Michal Mikšík už nás opustil před nějakou dobou, ty museli odjet, takže se máme rozloučit i za něj. Takže ještě jednou díky za všechno a houbám zdar. Ahoj. Čus. Čau.